Já bych chtěla poděkovat panu Babčickému za veškerý servis z prodeje mého bytu, protože jsem trošičku se předem hrozila z toho, jak to všechno zvládnu časově, vytížená pracovně a do toho vlastně veškerý lítání kolem papíru a kolem prohlídek. A pan Babčický se o všechno absolutně postaral a neměla jsem absolutně potřebu něco hlídat. Všechno ohlídal za mě, ať se to týkalo komunikace s klienty nebo potom papírování a veškerou agendu, která je s tím prodejem spojená. Měli jsme takovou úsměvnou historku jednu, protože říkal, že se mu zkazila průměr, že vlastně svoje reality vždycky prodává do maximálně pěti prohlídek a že ta moje byla na šesté. A pak jsme vlastně zjistili, že dvě z těch prohlídek byly vlastně provázané, že to byla matka dcera, který ve finále ten byt koupili, takže jsme se vlastně zasmáli na tom, že v podstatě je to na těch pěti prohlídkách. A ještě jednou děkuju, určitě doporučuju servis pana Babčického, bylo to pro mě naprosto bez práce. Skvělý.